Takže, pane Coopere, vy hledáte práci. Ale podřadnou práci. Děkuji vaše. Tady děkuji, že jste si všiml. Jsem podřadným zaměstnancem měsíce. Máte na mysli konkrétní obor? Ano, mám. Tisíce let trávily nejnižší vrstvy lidské rasy, otroci, své životy prací, vstyčováním monumentů pod vedením svých vykořisťovatelů, dokud nakonec neupadli vysílením a nesplynuli s prachem, kterým se blahočili. Máte něco takového? Ne. Nepodíváte se do počítače? Ne. Vy jste nic nenapsala. Ne, ani jsem nemusela. Co třeba práce na stavbě? No, to by bylo úžasné. Řezání pilou, zatloukání, obědvání z ešusu s ostatními dělníky, zatímco bychom byli bezpečně usazeni na traverze vysoko nad metropolí. Ne, tohle je práce se sádrokartonem na výstavbě bytu v Rosemeadu. Ano, to zvládnu. Dobře. Jedna otázka. Ano? Co je sádrokarton? Jdeme dál. Co třeba rozvoz květin pro květinářství? To zní velmi přijatelně. Máte vlastní auto? Ne, já neřídím. Ovšem, že ne. Pane Coopere, dovolte mi jednu otázku. Kde jste pracoval naposledy? Jako hlavní teoretický částicový fyzik v Keltechu, zaměřující se na M-teorii, laicky teorii strun. Už chápu. Dejte mi minutku.